Vážení přátelé, vítám vás v našem kurzu Matematika všem. Jsme ve třetí kapitole, kterou jsme zasvětili speciálním funkcím. Desátý odstavec této kapitoly jsou funkce goniometrické. Goniometrické funkce. Jako goniometrické funkce se v matematice nazývá skupina 4 až 6 funkcí velikosti úhlu nebo velikosti oblouku, používaných například při zkoumání trojúhelníků a periodických jevů. Přídavné jméno goniometrické je řeckého gonia, což je úhel, a řeckého metrein, což znamená měřit. Takže goniometrické funkce jsou základem části matematiky nazývané goniometrií. Obvykle se definují jako poměr délek dvou stran pravoúhlého trojúhelníka nebo délky určitých částí úseček v jednotkové kružnici. Jejich modernější definice je založena na nekonečných řadách nebo řešení určitých diferenciálních rovnic, díky čemuž je lze vztáhnout také ke komplexním číslům, jak uvedeme v další kapitole. Inverzní funkce k funkcím goniometrickým se označují obvykle jako funkce cyklometrické. Nejprve uvedeme definici goniometrických funkcí sinus, cosinus, tangens a kotangens poměrem délek dvou stran pravoúhlého trojúhelníka. Historicky se uvádí ještě funkce secans a cosecans, ale zde jde o převrácené hodnoty funkcí sinus a cosinus. Při definici s pomocí pravoúhlého trojúhelníka jsou jednotlivé prvky trojúhelníka s vrcholy A, B a C následující. Za A pravý úhel gamma je u vrcholu C, za B určovaným úhlem je úhel alfa s otevřenou intervalu 0,5 u vrcholu A, vzhledem k němu je strana A označovaná jako protihlá odvěsná, strana B označovaná jako přilehlá odvěsná a nejdelší strana C je nazývána přeponou tohoto trojúhelníka. Takže pokud máme pravoúhlý trojúhelník s vrcholy A, B a C, pravý úhel je u vrcholu C, je to úhel gamma, a vzhledem k tomu úhlu alfa u vrcholu A je strany A a B jsou odvěsnami, strana C je přeponou tohoto trojúhelníka. Pro všechny pravouhlé trojúhelníky se stejným úhlem alfa s otevřenou intervalu 0,5 u vrcholu A a pravým úhlem gamma u vrcholu C platí. Označíme-li A a B délky odvěsen a C délku přepony tohoto trojúhelníka, potom poměry A lomeno C, B lomeno C, A lomeno B a B lomeno A zůstávají konstantní. Teď definujeme geometrické funkce sinus, cosinus, tangens a kotangens poměrem délek dvou stran pravoúhlého trojúhelníka s vrcholy A, B a C, který má následující vlastnosti, ten opakujeme. Pravý úhel gamma je u vrcholu C, určovaný úhlem je úhel alfa s otevřenou intervalu 0,5 u vrcholu A. Vzhledem k němu je délka strany A označena jako protihlá odvěsná, strana délky V označená jako přilehlá odvěsná a nejdelší strana délky C se nazývá přeponou trojúhelníka. Potom funkce sinus respektive cosinus oblouku alfa se označuje sin alfa respektive cos alfa a platí sinus alfa se rovná A lomeno C respektive cosinus alfa se rovná B lomeno C. To jest jde o podíl délky protihlé respektive přilehlé odvěsny a délky přepony. Funkce tangens respektive kotangens oblouku alfa se označuje tg alfa respektive co tg alfa a platí tg alfa se rovná A lomeno B respektive kotangens alfa se rovná B lomeno A. Takže sinus oblouku alfa se označuje sin alfa a platí sinus alfa se rovná A lomeno C. To je zde o podíl délky protihlé odvěsny a dálky přepony. Funkce cosinus oblouku alfa se označuje cos alfa a platí cosinus alfa se rovná B lomeno C. To je jde o podíl délky přilehlé odvěsny a délky přepony. Funkce tangens respektive kotangens oblouku alfa se označuje tg alfa respektive co tg alfa a platí tangens alfa rovná se A lomeno B respektive kotangens alfa se rovná B lomeno A. Jestliže alfa je s otevřenou intervalu 0,5, potom tangens alfa se rovná A lomeno B. A to můžeme rozšířit, takže dostaneme, že to je podíl, kde v čitateli je
a lomeno c a vyjmenovatelí b lomeno c, takže to je vlastně podíl sinus alfa lomeno kosinus alfa. Takže tangent alfa se rovná podíl sinus alfa lomeno kosinus alfa. A podobně s kotangentou alfa, takže kotangent alfa se rovná b lomeno a, pokud rozšíříme, dostáváme podíl, že v čitateli b lomeno c a vyjmenovateli a lomeno c, takže to je kosinus alfa lomeno sinus alfa. Tedy kotangent alfa je podíl kosinu alfa lomeno sinem alfa. Nejprve rozšíříme definovat těchto funkcí o jednotlivé krajní body intervalu 0 pi půl. Sinus 0 se rovná 0, sinus pi půl se rovná 1, kosinus 0 se rovná 1. Kosinus pi půl se rovná 0, tangens 0 se rovná 0, tangens pi půl není definován. Kotangens 0 není definován, kotangens pi půl se rovná 0. Můžeme sestavit tabulku, to jenom bych chtěl upozornit, že v matematice budeme brát funkce sinus, kosinus, tangens a kotangens jako funkce jedné reálné proměnné, tudíž budeme oblouky vyjadřovat v radiánech. Takže teď uvedeme tabulku. Sinus 0 je 0, sinus pi lomeno 6 je 1 polovina, sinus pi čtvrt je odmocněna ze 2 lomeno 2, sinus pi lomeno 3 je odmocněna ze 3 lomeno 2, sinus pi půl je 1, kosinus 0 je 1, kosinus pi lomeno 6 je odmocněna ze 3 lomeno 2, kosinus pi lomeno 4 je odmocněna ze 2 lomeno 2, kosinus pi lomeno 3 je 1 polovina, kosinus pi půl je 0, tangens 0 je 0, tangens pi lomeno 6 je odmocněna ze 3 lomeno 3, tangens pi čtvrt je 1, tangens pi lomeno 3 je odmocněna ze 3, tangens pi půl není definován, to označujeme hvězdičkou a budeme v dalším také označovat hvězdičkou. Kotangent 0 není definován, kotangent pi lomeno 6 je odmocněna ze 3, kotangent pi lomeno 4 je 1, kotangent pi lomeno 3 je odmocněna ze 3 lomeno 3, kotangent pi půl je 0. Tyto čtyři funkce můžeme také definovat jednotkou kružnicí, což je kružnice o poměru 1 se středem v počátku soustavy souřadnic. Tento způsob definice nemá valné praktické využití, protože pro většinu oblouků jde o postup založený na pravoúhlých trojúhelnících. Na straně druhé jde o postup velmi názorný a umožňující definovat oblouky v intervalu uzavřeném 0,2 pi, nikoli pouze v uzavřeném intervalu 0 pi půl jako při předchozím postupu. Rovnice jednotkové kružnice je x na druhou plus y na druhou rovná se 1. Na jednotkovou kružnici vynášíme orientované úhly alfa tak, že jejich vrchol je ve středu kružnice a počáteční rameno je totožné s nezápornou, to znamená pravou poloosou vodorovné soustavy souřadnic. Na jednotkovou kružnici, který vynášíme, se ty orientované úhly alfa. Jsou-li velikosti těchto oblouků kladné, větší než 0, je oblouk orientovaný proti směru otáčení hodinových ručiček. Jsou-li záporné, je oblouk orientován ve směru otáčení. Druhé rameno oblouku protíná jednotkou kružnici v bodě, jeho souřadnice v dané soustavě jsou x, y. Úsečka daná počátkem souřadné soustavy a tímto bodem je přeplnou trojúhelníka, jehož odvěsny mají délky x a y. Protože má tato přepona délku 1, platí x rovná kosinus alfa a y se rovná sinus alfa. Pro oblouky větší než 2 pi nebo menší než minus 2 pi jednoduše pokračujeme v otáčení ramena úhlu kolem středu kružnice. Pak se ovšem hodnoty funkcí sinus a kosinus začnou opakovat, to je tyto funkce jsou periodické s primitivní periodou 2 pi a platí pro všechna a reálná čísla x a pro všechna celá čísla k je sinus x rovná sinus argumentu x plus 2k pi, kosinus x se rovná kosinus argumentu x plus 2k pi. Funkce sinus a kosinus se stojí tímto jednoduchým způsobem, používá se ještě konstrukce funkcí tangens a kotangens. Podobně se hodnoty funkcí tangens a kotangens začnou opakovat, protože jde o funkce periodické s primitivní periodou pi a platí.
pro všechna reálná čísla x a pro všechna celá čísla k je tangent x roven tangentě oblouku x plus k krát pi, kotangent x rovná kotangentě oblouku x plus 2k pi. Teď se jenom podívejme, jak vlastně čteme hodnoty funkcí sinus a kosinus. Že sinus je délka červené úsečky, kosinus je délka modré úsečky. Tangens je délka úsečky, která je to, co, která leží na tečně k jednotkové kružnici v bodě o souřadnicích 0, 1. Podobně jako tangenta je úsečka na tečně k jednotkové kružnici v bodě o souřadnicích 1. 0, 1. Takže teď to je 1, 0. Teď se podívejme na to, jak vypadá grafy. Tady se podívejme, jak se počítá sinus a kosinus. Takže kolem osy x se vyne graf funkce sinus, kolem osy y graf funkce kosinus. No a teď to udělejme trochu lépe a stotožněme první souřadnou osu, to znamená osu, na níž je nanášen body definičního oboru, a na druhou souřadnou osu budou nanášeny funkční hodnoty. Takže tady máme graf funkce sinus theta a cosinus theta. Vážení přátelé, děkuji vám za pozornost.